Jsme kousek od Prahy, kousek od Brdských lesů a kousek od povodí Vltavy. Vítejte v Klínci. Na prodej tu mám moderně zrekonstruovaný rodinný dům, který může být vaším novým domovem. Pojďte si ho prohlédnout. This is our new home, where happiness resides. A place of laughter, where love abides. Every brick and stone echoes with our cheer. In our new home, our family's all here. Rooms filled with light, mornings full of song. In this special place, where we all belong. This is our new home, where happiness resides. A place of laughter, where love abides. Every brick and stone echoes with our cheer. In our new home, our family's all here. Pokud vás tato nabídka zaujala, pak na nic nečekejte a zavolejte mi. Mé jméno je Martin Březina a těším se na viděnou na prohlídce. Remax Alpha. Kvalitní realitní služby.